Nově zrekonstruovaný kulturní dům v Rapotině si připsal na svůj vrub druhou důležitou událost. Po slavnostním otevření 8. září 2012 se rapotinští občané konečně dočkali i vítání občánků ve svém vlastním prostředí. Sobotní odpoledne 22. září tak patřilo poprvé v komunikačním a koordinačním centru novým občánkům obce Rapotín. Úvodu slavnostní chvíle se ujala paní Černohousová, která uvedla všechny přítomné v sále, včetně místostarosty obce Rapotín, pana Hebláka. Ten svým proslovem přivítal nové občánky a popřál rodičům mnoho trpělivosti a radosti při výchově svých ratolestí. Zatím jsou vaše děti nemluvňaty a ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vědět a umět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. Nechybělo zde také vystoupení dětí z mateřské školy Rapotín. Krátkým pásmem básní a písniček zpříjemnili atmosféru této významné chvíle. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Ať tě máma něžně hladí, vždycky když jdeš spát, ať si se svým tátou můžeš věstí hrát. Poté už přišel na řadu slavnostní akt, kdy místostarosta s členkami kulturní komise předal kytičku společně s finančním darem novým obyvatelům obce Rapotín. Dne 22. září 2012 byli přivítáni. Kopecká Eliška, Krňávek Bohumil, Pícha František, Frýdlová Kateřina, Vogl Vojtěch, Cardová Karolína, thank you.
Bordáč Ladislav, Weinlich Maximilian, Lidiáková Andrea, Minář Vojtěch, závěrem přejeme všem novým občánkům obce Rapotín hodně zdraví a štěstí. Rodičům pak mnoho trpělivosti při výchově svých ratolestí.